pánové, vážení bušáci, vážení hosté, dovolte, abych vás přivítal na schůzi obecního úřadu, tradičně konané mezi svátky vánočními a Silvestrem. Tuto schůzi děláme jako určité poděkování vám, bušákům a příznivcům obce Buš, za to, jak vy se chováte k obci. A jelikož se chováte příkladně, proto se snažíme tu schůzi vždycky nějak vylepšit. Začali jsme 2 roky zpátky a letos zkusíme opět něco nového a doufáme, že se vám to bude líbit. Máme tady pár hostů, který by si zasloužili přivítat osobně. Je to tradičně pan farář Jan Pavel Debek. Rád tady vidím starostu ze sousední vesnice Slapy, Františka Neužila. A samozřejmě tady máme zástupce spolku. Začal bych hasičema, František Adam, starosta. Myslivci tady má zastoupení hospodářem Bohušem Šebou. A jednatel spolku Jakub Janda. No a samozřejmě sportovci Sokol Slapy Ivan Pergler. My sice ztratili, ale hudba, myslím si, že není lecaká, protože je to hudba, která se jmenuje Holokrci. Myslel jsem si, že mají ve znaku supa, ale je to trošku. Takže oni by si tady v kavárně u Váňu asi nás neškrtli, ale doufejme, že budou hrát tak, že je znova pozvem. Každopádně Holokrci se velice jakoby promítají s Divokým Bilem, takže to není úplně skupina, která jsou nějaký šumaři. Kapelník s nima hrává pravidelně, to je ten pan tady v té perkovce, nejdůležitější. Na té pozvánce je politický úvodník. Nevím, proč mi to starosta dělá, ale vždycky to tam napíše a hodí to na mě. Letos to je tak, že mám aspoň s těmi Jermanový. Na tu schůzi jsem třeba dorazil a bylo vtipný to, že jsem tam byl mezi těma primátorama, náměstkama primátorů, tý mladý Boleslavy, Rakovníka, Kladna, já jako místo starosta z Buše. Nicméně, co jsem tam hostem nebyl, premiér, celodenním hostem byl premiér Andrej Babiš, takže se nabízí, že budeme mluvit o Babišovi. Ale to určitě nebudem, protože když ho pochválím, přiletí půl litr z jedné strany hospody a když ho poháním, tak přiletí z druhé strany hospody. Co řekne, jo, tak si ho sežeň. Ale hned mi nadělil, jak to bude vypadat. To znamená, potřebujeme právníka, potřebujeme stavaře a ajťáka. Není to problém, že jako chlapa se nemá do buše. A proč hasiči mají ty stříkačky a ty vodní dělá? Proč myslivci všechno dělají levou rukou? A je to samozřejmě muzikant. Má teda trošičku jednu vadu. Jako mluvčí? Protože nejsem úplně blbej, že jo, samozřejmě. Takže já si s tím dokonce dovedu poradit. Já si to myslel, moc děkuju. A teď bych teda našemu novému mluvčímu předal slovo, ale my tady máme v Buši takový celá zásadní problém, protože to zastupitelstvo se vždycky jakoby shodlo. Teď po dlouhé době byl velký problém, protože se jedná o to, že se zdraží poplatky ze psů. A podívejte se, s pejskama jsou vždycky jenom problémy. Pojďte se, já sám mám třeba takového pěkného velkého, asi takhle velkého, chlupatého teda, pejska, je to jezevčík, jmenuje se Kazan. Tak já celý život mám rád jenom jezevčíky, jsou to nádherný pepejci. Teda ale nejradši jsem měl toho předešlýho jezevčíka, ten se teda jmenoval Bojar. A on právě Bojar už byl hodně starý, nemocný, šedivý. Všechno už na něm jenom vyselo a taky už mu to špatně myslel, třeba loni,
když se k nám vlopali zloděje a došlo k potyce, tak se přidal na stranu zlodějů. Byl už opravdu hodně starý, žral jenom šunku, udělal jenom problém, byl hodně starý. Bylo potřeba ukončit jeho trápení a utratit ho. No, kamarád Pepěro, tak mě v hospodě u piva poradil, jestliže chci bezbolestně utratit pejska, aby ho to tady jako vůbec nebolil, tak jedině mi poradil dynamitem. No, přivázali jsme to. Dnešní setkání je již 17. v řadě, kdy se scházíme na závěr roku. To znamená, jako starosta vám představím již 5. zastupitelstvo, které povedu, které jste na podzim zvolili a musím říct, že jste zvolili dobře. Představím všechny, i když už většinu znáte tak dobře, že byste ani vidět nemuseli. Tituly vypouštím, stejně máme ze socialismu nebo z Plzně. Já jsem představen byl místostarosta Rudolf Javůrek, prosím, aby každý si stoupnul, přece jenom ne úplně všichni, všechny znají. Kulturně sociální výbor Ivana Cardová, nová Kateřina Pauzarová, nový Ondřej Adam. Kontrolní výbor, ty na vás můžou přijít. Bohumil Šeba, František Páňa a Petr Láník. To jsou lidé, zastupitelé, kteří mají teď 4 roky obec na starosti a přejeme všem, aby je práce alespoň trochu těšila a bavila, ale především, aby se jim dařila. V seznamu zastupitelů asi někteří postrádáte Renátu Krmelovou, která po letech velice aktivní práce pro obec si chce trochu odpočinout, věnovat se zaměstnání, koníčku, rodině, manželovi a nevím, úplně novou fotografickou publikaci o Vltavě, která končí fotem letos instalované sochy na naší návsi. Renato, bereme to jako tvou přestávku a nemusíš se bát, my tě budeme otravovat pořád. Takže, Renato, jménem otce, na to, co jsi pro tebe udělala, nebylo toho málo. Děkuju. A protože jsi největší znalkyně
zeleně v okolí, v širokém okolí, tak samozřejmě se připravil na to, že budeme otravovat. Aktuálně je v Buši trvale hlášeno 345 občanů. Loni nás bylo 342. Z toho je 182 mužů a 163 žen. Je to o 19 mužů víc, loni nás bylo asi o 25 mužů víc. Průměrný věk máme 43 roků, muži jsou mladší 42 roků, ženy mají průměrný věk 44 let. Máme zde 159 čísel popisných a 88 chat. Letos přibylo 6 čísel evidenčních, 6 chat, protože po letech byl zkolidován sportovně rekreační areál na Hrdlice. Jinak v roce 2018 zkolidovali rodinný dům číslo popisní 152 pan Jiří Rada a číslo popisní 157 Vladislav a Veronika Penešovi. Rozestavěné domy mají Standa Šeba, Radek Potužní, Boháčovi, Tyskrov všichni před dokončením, Jaroslav Tůn, ten postupuje hodně rychle, a Jaroslav Průchal, ten vlastně začíná. Anna Šťastná provádí rekonstrukci nároční. Výstavba návsi, autobusové zastávky pod klíčem, rekonstrukce čistírny, 100 let vzniku samostatného Československa, volby, územní plán. V šotu od slavnostního zasedání do slavnostního zasedání jste viděli naprostou většinu událostí v letošním roce. Byly i další věci, které se do sestřihu nedostaly. Cyklozávod v červnu, letní kino a divadlo u Tomáše Hejníka, adventní věnce a již zmiňované prezidentské a komunální volby i konečně schválení nového územního plánu. Práce jsme odvedli mnoho a rozhodně se nemáme za co stydět. A co rok 2019? Po výrazných investicích v letošním roce nepočítáme s rozsáhlejší stavbou v roce příštím, pokud však tak na takovouto akci nezískáme dotaci. Pro tyto účely máme připravenou rekonstrukci obecního úřadu, včetně přístavby výtahu, výstavbu chodníků od nových zastávek pod klíčem směrem na náves, předělání tlakové kanalizace na spádovou uličkou u Hodru, oprava budovy obecního úřadu, tam to bylo rozšíření obecního rozhlasu, jsem řekl, že oprava budovy obecního úřadu, případně výměna alespoň některých výkladců, doplnění návsi o stojany na kola, flex. Dále bych chtěl poděkovat všem občanům a přátelům obce Buš za jejich práci pro obec, za aktivní dění v obci po celý rok. Děkuji kolegům, zastupitelům, děkuji zaměstnancům a velice děkuji myslivcům a hasičům jako jedním z motorů celého dění v obci. Neumím si to představit jinak ani příští rok, proto vám přeji do dalšího období hodně zdraví, štěstí a úspěchu. Bušáci, ať se tu sejdeme za rok ve zdraví a co nejspokojenější, jak to jen lze. Na rok 2019, na úspěchy v roce 2019 a na zdraví. Pane starosto, poslední schůze v roku. Přesně tak. Moment, ještě jedno, pardon. Blbnu, už jsem starý. Pane starosto, vy jste vedl poslední schůzi v roku v obci Buš. Jaká je bilance toho roku 2018? Ano, dneska 28. prosince to byla poslední slavnostní schůze, je to naše tradiční akce na závěr roku, kdy chcem poděkovat občanům za uplynulý rok, za jejich aktivitu. A bilance rok 2018 byl opravdu poměrně náročný, já jsem to ve své zprávě měl. My jsme v roce 2018 výrazně investovali, aspoň na naše poměry samozřejmě, to, že jsme zrekonstruovali celou tuto náves, postavili jsme nakonec i tu slavnou, skoro bych řekl, sochu Vltavy, osvětlenou, která je v centru, postavili jsme zastávky pro autobus,
dolní části Buše, ale měli jsme volby, měli jsme 100 let výročí vzniku samostatného Československa. Akcí, celý ten náš kalendář je naplněn od začátku ledna prakticky do toho 28. prosince, kdy dneska skončíme. Já jsem nesmírně rád, že se nám to všechno povedlo, že můžeme bilancovat rok 2018 jako vydařený, jako rok, kdy v Buši jsme zase udělali kus dobrý práce. A jaké jsou plány do příštího roku? Plány do příštího roku, do roku 2019, vycházejí vlastně z toho, že v roce 2018 jsme investovali, to znamená, že my příští rok trošku budeme šetřit tak, aby jsme mohli investovat zase v roce 2020. Přesto máme řadu akcí připravenou, máme na to stavební povolení, máme připravenou rekonstrukci obecního úřadu, máme stavební povolení na chodník, máme připravenou rekonstrukci místních komunikací, chceme změnit dopravní řešení v celé Buši, máme toho hodně. Ty velké akce budeme realizovat jenom v případě, že získáme dotaci, pokud ne, tak platí, že budou až v roce 2020. Jinak 2019 představujeme si standardní rok plný akcí, tak, jak jsme Buši zvykli. Tak, to je to, co jsem chtěl.